Hej, kam se ženete? Já chci být první. Wow, sušenky Oreo se k mé kulaté formě hodně hodí. Začnu s náplní. To je dobrota. Zkusíme to s mlékem. Měl by to být ještě lepší. Ty ten máš štěstí. Holky, podívejte, mám brýle Oreo. Kéž by všechny brýle byly jedlí. Chci ještě? Co? Kde jsou všechny Oreo? Hej, Britney, ty jsi mi vzala Oreo. Ale ty jsou moje. Musíš nadzornout svoji poklici. Otevírám. Cože? Černá paprika. Kelly, nevyměníme si to. Nejsi se podívám, co mám. Sandwich. Ale ne, co to je za smrad? Musím se podívat. Fuj, to jsou ryby. Tak to jíst nechci. Ještě jak budeš? By si tak zlý. No dobrá, pojď sem, rybko, sním tě. Chutná to nic moc. Je hnusný se na to jí dívat. A je to, zvládla jsem to. Teď ty, Britney. OK. No dobrá. Je ten paprika. Jenom červená paprika. Tyjo, to všechno to je skvělý. Není ostrá. A já jsem se tak bála. Můžu to jíst naprosto v klidu. Oj, ale ne. Hoří, byla hrozně ostrá. Co mám dělat? A mám nápad. Alexi, pomoz mi. Vím, co to chce, mlíko. Hurá, uhlasoval jsem se. Mléko se skvěle radí s ohněm. Kdo by to bylo řekl? Hele, bylo moje. Kelly, co děláš? Britney, zachráním tě, jsem hasička Kelly. Ne, Kelly, to nemusíš. Budu úplně mokrá. Ne. Co říkáte? Kvůli té vodě vás neslyším. Vypni to. Ach ne. Ups. To je všechno? Ale ne, moje Oreo. Všechny jsou mokrý. Jak jsem teďka vychutnat mokrý Oreo? Jaké trojuhelníkové jídlo na mě čeká? Mrkev? Wow, já mám skytlosky. A já mám čtvercové bonbony Huba Buba. Vypadají roztomile. Tak moc si chci ochutnat. Myslím, že všechny budou stačit. Teď něco uvidíte. Čtverce mají schopnost se spojovat. Podívejte, je to jedlá krychlička. Honem začnu ochutnávat. Můžeme se taky trochu dát. Chcete? Aha, ne. Tohle je moje sladkost. Jen já můžu jíst hranaté jídlo. Chcete vidět žíkačkou bublinu? Nevyšlo to. Hele, nesmějte se mi. Já to určitě zvládnu. A co to bylo? Zdá se, že jsi to ztratila. Tady máš žíkačku. Nafokneš bublinu? No, já už fakt nechci. Možná ty? Ne, díky. OK, Alexi, můžeš pokračovat? Ty, hned to ochutnám. To je dobrota. Zdá se, že mám nápad. Teď vám ukážu ten nejzajímavější způsob, jak rychle jíst skytlsky. 1, 2, 3, 4. A je to všechno. A jak je všechny rozvíkat? Hned ti pomůžu, Alexi. Podívej, co mám. Peříčko. Ale ne, Britney! Ne, Alexi! Jsem celá tvý Skittles. Aha, to znamená, že je můžu ochutnat. Zasloužím si to. No dobrá, mám tu ještě Skittlesky. To je taková dobrota. Britney, dělej, je svůj mrkev. Mrkev. Nuda, je to obyčejná mrkev, nic z ní nebude. Proč se smějete? Mrkev je dobrá a zdravá. Moc mi chutnala. Oj, co se to se mnou děje? Britney, co se stalo? Děláš se z nás srandu? Ahoj všichni, jsem králíček Britney. Kde je mrkev? Uvěřili jste tomu? Byl to prank? No ty jste mu dala. Pojďme rychle zjistit, co máme, já začnu. Páni duhový dort. Začnu těmi lízátky.
Hej, Britney, všechno kulaté je moje. Tvoje? Jo, jasně, vzpomínám si. Hned ti všechno lízátka dám. Jedno lízátko, druhý, třetí. Bude ti to stačit? Britney, proč jsi to udělala? Nebudu ta lízátka jíst, když se olízala. Správně, nejes je. A já s ním svůj dort. Ten je tak dobrý. Britney, ty jsi žrout. Nice. Jen mi závidíte můj výborný dort. Proč se smějete? No jo, trochu jsem se ušpinila. No a co? Alexi, pojďme se podívat, co máš ty. Páni, pizza! O tom se mi ani nesnilo. Zrovna mám moc velký hlad. Ne, Alexi. Trojúhelníkové jídlo je moje. Já budu tak, že se vychutnala hodnou pizzu. Britney, já ti dám lekci. A teď si vezmu pizzu. Ne, je moje, je kulatá. Ne. Hej, můžete být opatrnější. Ne, to je moje pizza, nebudu se o ní dělit. Jo, cenný kousek pizzy. Zašpinili jste mi vlasy. Hej, poslední kousek spadnul. No to teďka jsme si kvit. No, koukám se, co mám já. Wow, nudle. Teďka si určitě budeme kvit. To je pomsta za pizzu. Díky, Alexi. Ale ne, prší nudle. No to nevadí, tenhle kousek. A je to moc dobrý, to jo. Hej, můžu začít? Super, co mě čeká? Páni, to je čokoláda z oříšky. A tvar mi sedí, že jo? Tak to jí rychle s ním. Hustý, dobrou chuť. Jsem jako skutečný rosamák. Bojíte se mých čokoládových drápů? Čokoládu jsem dlouho nejedla. Nejlepší sladkost. Ne, Alexi, ani se neptej. Tohle čokoláda jenom pro mě. Promiň. Tak já budu další. Ale ne, mami, to je smradlavý sýr. To je hnus. Lidi, nechcete mi s tím pomoct? Já to nechci. Britney, musíš, je to tvoje jídlo. A on tak smrdí. Jak se to vůbec může jíst? Dobrá, zkusím to. Fuj, to je hnus. Já nemůžu, vemte si to. Ne, Britney, ty ho sníš celý. Taková je naše výzva. No tak, je to jenom sýr. Já nemůžu. Chtěli jste, abych si nasmrdal sýr? Tak trpějte následky. Mami, to je smrad. Ojoj, jsi v pohodě? Potřebuji kolíček. Dobrý nápad, Kelly. Je mi nějak špatně, ale jsem v pohodě. Už to nesmrdí, tak pokračujme. Wow, a já mám chipsy Pringles. Hustý. Alexi, poděl se mnou. Ne. Lakomče. No nic, já mám nápad. Vím, jak ti dát lekci. Alexi, podívej. Tamhle obrovský gumový červ. Aha, nachytal se. Nebyl tam žádný červ. Hele, vidíš, že jsou ostrý ty chipsy? Cože ostrý, tak to jíst nebudu. A já si je dám. Miluju ostrý. Ostrý, jo? Podvedla si mě. Jsou obyčejné, to znamená, že ji budu jíst sám. A tobě nedám, ani se neptej. A co když je nebudu jíst z toho balíku? Koukejte, to už je lepší, co? Každá věž musí jednou spadnout. Ne, Kelly, co jsi to udělala? No nic, mám nápad. Udělám konstrukci, kterou Kelly rozhodně nerozbije. Jak se vám to líbí? Kruh z chipsů. Jsem unavený. Hej, odpalte! Nejen, že samotné chipsy jsou kulaté, ale taky spolu tvoří kruh. Takže jsou jen a jen moje. Kruh je super cool tvar. Teď budu jíst jenom to kulaté. Ach jo, ty už se dojedl, tak rychle. Ještě mi zbyl malý kousek a já ho s ním. Bylo to výtečné.